od začátku dubna probíhá v Kralupech nad Vltavou blokové čištění města. S jakými problémy se potýkají technické služby, nám přiblížil ředitel pan Šára. Blokové čištění máme rozdělené po jednotlivých ulicích. Máme to rozplánované ukončení v Zeměchách 12. května. A celkem se dá říct, že od toho prvopočátku tak se nám to dařilo, i když ne vždy úplně tak, jak by si člověk představoval, ale myslím si, že to zahájení bylo lepší než teďko ten průběh. Problémy, které jsme měli a vyskytly se nám, jsou na sídlišti Cukrovár, kde bohužel, ať teda jsme měli dopravní značení, ulice označený, že teda by měly být uvolněný, tak to se nám nepodařilo, takže ten cukrovar není podle našich představ, jak by měl být. Chtěl bych cukrovar zopakovat, ale bohužel až teda někdy v polovině května, až po ukončení celkového toho plánu, abychom to nenabourali. Zřejmě tam došlo k tomu, že jsou názory takový, že to blokové čištění na cukrovaru bylo dost ve velkém rozsahu najednou, takže napříště to vyzkoušíme, že bychom dali ty ulice po menších částech a v každém případě bych poprosil řidiče, aby nám byli v tomto nápomocní a skutečně nám dodržovali to dopravní značení tak, aby ten úklid odpovídal nejen nám, ale aby i občané byli spokojeni, že to město je čistší.